Krásný den, cukroužci. Dneska si uděláme cukrářské piškoty a z cukrářských piškotů si uděláme šarlotku. Samozřejmě, že vajíčka si musíme rozklepnout na žloutky a bílky. Samozřejmě, že si dáváme pozor, aby nám žloutky nespadly do bílku, protože by se nám velmi špatně šlehaly. Dáme šlehat bílky a budeme zhruba tak na dvakrát, na třikrát, tak jak se nám chce, zasypeme cukrem v průběhu šlehání. Zároveň budeme ale šlehat žloutky. Do žloutku dáme moučkový cukr. Jak si šlehám, tak jsem happy. Žloutky máme vyšlehané a už máme došlehané i bílky, takže jdeme udělat hmotu. Žloutky vleju do bílků. Velmi ležérně zamíchám. Prosím mouku. A opatrně zamíchám celou hmotu. Máme krásnou hmotu piškotovou. Tyhle piškoty můžete samozřejmě péct i malinkým dětem, protože jak vidíte, v tom není vůbec žádný doplněk a je to čistěnké. Dáme do sáčku s hladkou trubičkou. No a na tu šarlotku, co potřebujeme, že jo? Potřebujeme mít základ. To znamená dno toho dortíku. No a tady si uděláme rantly šarlotky. Jak vidíte, jsem si to odměřila, protože samozřejmě, že je lepší mít to přesné, aby to šlo po tom celém obvodu. A teď si uděláme piškotky, které potřebujeme i dovnitř. Samozřejmě, že hmotu si dostříkám, protože škoda jakékoliv suroviny vyhodit. A piškoty před pečením pocukruju. Dno úplně není potřeba, ale ocukrujeme si ho taky trošku. Jdeme do trouby, kterou máme rozpálenou na 180 stupňů, zhruba tak 5 minut. Pak stáhneme na 160, protože cukrářské piškoty mají zvonit, takže je musíme chviličku dosušit. A pokračujeme se šarlotou. Piškoty, ty se nám ještě dopékají, nebo správně řečeno dosouší. A budeme připravovat krém a všechny ty ingredience, které potřebujeme k dokonalé šarlotě. Na krém potřebujeme žloutky, mascarpone, vanilku. Potřebujeme cukrový rozvar, to je cukr s vodou 1:1, který nechám převařit, aby se rozpustil. Dáme si do toho pomerančový likér Cointreau a cukr. Ale ten cukr vařím na bublinu, takže ten přijde až za chviličku. Žloutky dáme do stroje. A uděláme úplně to samé, co znáte, když děláme italský sníh. Vidíte, že máme všechno krásně pečené. Došleháváme žloutky, které jsme dělali metodou italského sněhu a já vám teď vysvětlím proč. Celá určitě znáte italské tiramisu. Co tiramisu, to jiný recept, to jiná rodina. Podobně to mám i já. A protože mám ráda, když tiramisu je pevné, tak proto dělám to, co vidíte tady, že zaleju žloutky a šlehám je se svařeným cukrem. Proč?
Při teplotě 70 stupňů se nám totiž sráží vaječná bílkovina a já když spojím tenhle ten tepelně upravený žloutek s mascarpone, tak když mi to v lednici zpátky vytuhne, tak já ten dort tiramisový krásně nakrájím. A to samé bude s tou šarlotou. To je jenom takový malinký trik, až budete doma dělat klasické tiramisu. Vidíte, že máme všechno upečeno. My si teď odřežeme piškoty, protože to je ten náš krásný rantl, který přijde do formy. To, že se nám to trochu jakoby zlomí, to vůbec nevadí. On se nám tam nádherně vejde. Velikost samozřejmě upravím podle proužků. Tyhle ty piškoty, které tady mám navíc, ty já potom potřebuji dovnitř. Ty se budou máčet v tom našem luxusním rozvaru, v tom syrupu s pomerančovým likérem. Na spodek vložím kolečko, které jsem si upekla. Tak. Výborně. Jdeme dál. Žloutky máme krásně vychladlé, takže je můžeme smíchat s mascarpone a udělat si krém. Ty nebudou nikdy tak pevné, jako znáte z bílkového krému. Ale za to nám vytuhnou. Nebo taky vytuhnu já. Na mascarpone si nasypeme trochu vanilky. Tedy tak přiměřeně, aby nám to vanilkově vonilo, že? Vymícháme. Část žloutku si tam dáme. Vždycky všechno děláme lehounce. Nejede nám žádný rychlík. A hlavně to nešleháme v mašině. Když totiž mascarpone vyšleháte v mašině, tak vám zřídne, povolí. A v tom momentě k té manipulaci, co potřebujeme na tu šarlotu, se nám to úplně nehodí. Tak, do misy dáme zbytek těch žloutků. Samozřejmě, že se v této fázi nemusíte bát, že nám to trochu zřídlo. Ale vidíte, že ten krém pořád je pevnější, než když děláte klasické tiramisu, kde použijete ty žloutky jenom lehce v páře, možná malinko našlehaný, aby se neřeklo, že jo. No, můžete použít naběračku, můžete použít žíci, ale já samozřejmě mám radši ty své sáčky cukrářský. Tak, tohleto si použiju, s tímhletím budu stříkat další vrstvy, protože na ten spodek můžu vyškrábnout to, co mám tady. V míse. Protože to je to první, takže tam se mně ještě nic tak strašného stát nemůže. Na krém si dáme ovoce. Tady máme cukrový rozvar a likér. No samozřejmě, že dostatečně namočíme piškoty. Tyhle piškoty, protože nemají v sobě žádný škrob, tak nasávají, nebo my nasáváme taky, nasávají extrémně dobře. A krásně vyložíme dortík. Jojo. Takhle si to přesně představuju. Žádné suché dortíky, žádné suché. Máme vrstvu. A opět dáme krém. Hele, já vám něco řeknu. Já musím normálně ochutnat, jak vypadá ten piško, když je namočený. A jestli je dost namočený, musím vyzkoušet. Není nad to. Opět posypeme pěkně ovocem. Není radno úplně šetřit, protože samozřejmě to ovoce, to je to, po čem toužíme. Tak. A jedeme další level s piškutkama. Tak. Lehoulince. Lehoulince pěkně takhle
utěsníme a dáme poslední vrstvu krému. Krém krásně uhladíme. Šarlotku máme připravenou. Teď s ní musíme samozřejmě do lednice, protože ona musí krásně vytuhnout. A pak ji doděláme. Myslím, že tenhle ten dortík předčí všechno vaše očekávání, protože je absolutně famózní, je lahodný, ovocný, s likérem. No prostě, to je pro změnu takový dámský narozeninový dort, ale já myslím, že hodně pánů neodmítne. Šarlotu máme vychlazenou, takže si ji musíme samozřejmě dozdobit. Sundáme ráfek. Teď už vlastně je jenom na nás, na naší veliké fantazii, jak ozdobíme ten dorčík. Jeho můžeme nakrájet do vějíře. Tak je skutečně na vás, jak si to rádi ozdobíte a vy umíte zdobit úplně nádherně. Takže tady v tom případě nemám strach. Já myslím, že v tomto případě je úplně jedno, jak si to tam poházíme. Protože my hlavně chceme toho ovoce dost, že? Já bych řekla, že šarlotu máme hotovou. Šarlotku máme hotovou. Povětšinou se jí váže mašle. Samozřejmě, že ta mašle měla funkčnost proto, že když se dávaly jednotlivé piškoty, tak se mohlo stát, že by padaly. Takže se to tím tou mašlí stahlo. Ale myslím si, že tam stejně historicky bude nějaký zádrhel, proč mašle nevadí, protože já si myslím, že Šarlotě zrovna mašle sluší, tak si ji tam dáme také. Poslední dotek je dotekem léta. Dáme jedlé macešky. Téhleté šarlotce sluší úplně všechno. A pak samozřejmě já mám ráda čokoládovou mátu, protože ta je velmi chutná. A já si myslím, že už se dá vařit káva a my si můžeme dát šarlotku. Ještě vám chci říct takovou drobnost, protože většinou tenhle ten dort dozdobuji až na úplně nejposlednější chvíli, tak ho neželiruju. Protože všechno tohle ovoce je výborné, když je čerstvé, teď hned. Ale samozřejmě, že nikdo vám nebude nikdy bránit v tom, že si přeglazírujete to ovoce dortovým želem. Takže už vám můžu popřát jedině dobrou chuť. A těším se na vás v Mirka studiu s příštím videem zase. Ten dortík totiž krájet nebudu. A nebo jo, nakrojíme. Protože, pověsme si pravdu, kdo by odolal. Tak příště ahoj. Famózní. Víte? Piškotky. Kam se podíváte? Ten likér, to je neuvěřitelné. Lehké, dokonalé. Prostě pro vás.